Strana 5, prázdný obdelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka a napiš čísla 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme do práce. Než se do ní pustím, tak se podívám, jak budu číst tyto obrázky. No tohle to budou určitě listnaté stromy a toto jsou jehličnaté stromy. Tak to tak budu číst. Čtyři listnaté stromy a jeden jehličnatý. Vyjádřím pomocí prázdných a plných koleček. Čtyři listnaté, čtyři prázdná kolečka a jeden jehličnatý. Je to také strom, ale jiný. Takže také kolečko, ale jiné. Čtyři a jedna, kolik je to dohromady? 4 a jedna rovná se 5. Druhý řádek nechám už na vás, ale docela by mě zajímalo, co je to za strom, jak se jmenují. Určitě vím, že tohle je borovice. A co by mohlo být tohle, tohle, tohle? Nevím. Zkuste to zjistit.